Byli jste někdy darovat krevní plazmu nebo krev? Ne. Manžel je dárce krve, ano. Ano, byla jsem asi 3krát nebo tak nějak. Nebyl jsem, nejsem dárce. Jsem pravidelný prodavač, ale pravidelně nepravidelný, tak jednou za 3 měsíce třeba. Nebyla jsem, protože měla jsem se jako teprve čerstvě, takže, ale chtěla bych jít, no. Ještě ne, ale určitě plánuji darovat. A jaká je vaše motivace, že chcete? Tak já si myslím, že je to pro správnou věc a pomoci tím lidem. Já to beru z toho pohledu vlastně, že nikdy nevím, kdy tu krev budu potřebovat já. U mě to bylo finanční, protože jako mám menší příjem. A když jsem jako na tom nebyl špatně, tak jsem chtěl darovat krev, ale bylo to dost jako komplikovaný, tak jsem se na to vykašlal. A fakt jsem chtěl jako chodit darovat krev. A já jsem se tomu ještě neodhodlala, ale taky jsem chtěla, no, abych sem pomohla. No. Jenom ta pomoc. Finanční stránku nemusím řešit. Tak hlavní motivace byla, že všichni kolem mě darovali, tak jsem chtěla vidět, jaký to je, jaký z toho vlastně potom ten člověk má pocit a chtěla jsem zároveň i pomoct.